Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Jsme na Táborsku, asi 6 km od Tábora a čeká nás Kozí Hrádek. Zaparkovali jsme těsně u dálnice D3 na parkovišti. Je tady hned možnost občerstvení, naučná stezka a hlavně Kozí Hrádek. Kozí Hrádek je možno navštívit autem, na kole, ale i pěšky. Součástí je tento naučný okruh Kozí Hrádek, kde jsou krásné tabule a také se to nazývá komiksová naučná stezka. Sami vidíte krásné komiksy. Společně s blízkou lesní restaurací a venkovním dětským hřištěm nabízí areál Kozího Hrádku dostatečné zázemí pro příjemnou turistickou zastávku a odpočinek. Zřícenina je otevřena od května do září od 9 do 17 hodin. Vstupné je 30 korun. Kozí Hrádek je obehnán zdí, která měří 140 cm. Byla tady věž, která měřila 25 metrů a jdeme se podívat na studnu, která by měla být hluboká 18 metrů. Z dochovaných pramenů není známo, kdy byl Kozí Hrádek postaven. Svůj zásadní význam získal pobytem mistra Jana Husa, největší osobnosti českého reformního hnutí. Právě zde od léta 1413 našel své útočiště známý kazatel a reformátor mistr Jan Hus. U Kozího Hrádku i v okolí kázal, věnoval se práci na svých dílech, dokončil zde svá významná díla. Další díl českých víkendů je za námi, tentokrát Kozí Hrádek z Táborska. Nenáročná procházka, výlet pro rodiny s dětmi. Pokud ho chcete navštívit ještě letos, nezapomeňte do konce září. Mějte se krásně a nesejte doma. Vyražte na další český víkend.